Dron tu lítá zase. Vážení diváci, zase mě sleduje dron. Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž, milí diváci. Srdečně vás opět zdravím a děkuji vám za dosavadní přízeň. Dnes se s vámi chci podělit opět o jednu takovou informaci. Zahajují půst 14 dní bez jídla, jen o holé vodě, takže žádná strava, žádné nějaké přírodní přípravky, nějaké šťávy, prostě jen čistě pramenitá voda a budu to provádět těch 14 dní v rámci jednak nácviku na přežití krizových situací, abych byl připraven, pokud nebude strava, dlouhodobě hladovat a upevnil si ty schopnosti lovit i po těch 14 dnech bez jídla a být ready. A taktéž v rámci detoxikační kůry organismu a taky jakési té zdravotní prevence, protože znám člověka, který měl žaludeční vředy a právě tím dlouhodobým půstem si je vyléčil. Takže je to super věc. Nepotřebujete za to platit žádné prachy, maximálně ještě ušetříte z vlastní kapsy, že nemusíte platit za stravu. Dále znám i případ člověka, který, téměř beznadějný případ, kterého lékaři už odmítli operovat a měl rakovinu slinivky, který se toho zbavil, ale to bylo úplně na doraz dlouhodobým půstem, čistě jen o vodě. Takže průběh bude velmi zajímavý opět, protože já se vždycky na to těším. Protože pokud to děláte dlouhodobě, tak vás to tak nakopne, těšíte se na to, protože si jednak uvědomujete všechny ty benefity pro váš organismus i pro prodloužení života, ale hlavně cítíte se po tom půstu daleko lépe. O něco se zlepší vždy i můj zrak, i sluch, a taky je vynikající chuť k jídlu. Samozřejmě, pokud máte zájem o tyhle metody regenerace organismu a přípravy na přežití, najdete jedno mé video na tomhle kanálu, které tuhle problematiku řeší. A pokud ho nebudete moci najít, tak mi napište, já vám pošlu v odkaze odkaz na to video. Osvědčil se mi půst v délce 14 dní z preventivních důvodů, i když mám za sebou i zvládnutých 28 dní. Je třeba na to vždycky najíždět postupně. Ten půst 14 dní zahájí s lunou. Když je měsíc v úplňku, tak to je poslední den, kdy jím, a postupně od toho dalšího dne, jak měsíc ubývá, já vlastně začínám ten půst a jak se ten měsíc zkracuje, až zanikne a je zatmění měsíce, já mám těch 14 dní půstu za sebou a jak začne postupně zase měsíc narůstat, tak já postupně začínám přibírat, protože přecházím na tu stravu, ale upozorňuji opět, nesmíte se hned najíst, nebo vás to může zabít. Musíte mít to přechodné období, které je právně řešené. Správná technika přechodu na tu plnou stravu je právě řešena v tom mojím delším videu. Někteří lidé neměli tu vůli a nepustili se do toho, nebo začali to a potom to vzdali, protože se necítili dobře, že nemají tolik energie, hrozil jim kolaps a podobně. Ano, může se to stát, je to silně individuální, ale všechno je o té vůli a schopnosti tomu čelit. A můžete tomu čelit taky, jak já, protože já si dělám pravidelně každé ráno. Spadla mi tu kamerka, tak se omlouvám. Takže to pěkně takhle spravíme. Takže já využívám na doplnění té energie tai chi cvičení, a to zejména baduan yin každé ráno. Dále si dávám to cvičení cusan li, které opět mi dá trošku energie a nakopne ještě i ten imunitní systém, protože když nejíte ty vitaminy, tak jste náchylnější
na různé ty choroby, ale to cusanli právě ten imunitní systém vám nakopne a jste chráněni i v tom půstu před těma chorobama daleko více, než kdybyste nedělali to cusanli. Dále používám, když piju tu čistou pramenitou vodu, spinování vody. Spinuji vodu proto, abych ušetřil energii, protože spinovaná voda je daleko lépe vstřebatelná do organismu a ten organismus na to nepotřebuje vynakládat tolik energie. Takže další úspora, pokud byste chtěli vědět, jak se spinuje, najdete to někde, když zagooglíte spinování vody, anebo případně někdy, pokud mi napíšete do vzkazu, udělám na to i video. Dále doporučuju se, protože já jsem to zahyl v téhle době, začátek května, na přelomu dubna května, tady je problém, že denní teploty jsou kolem 28 stupňů, ale ty noční teploty jdou někdy na těch 5 až 7 stupňů a tam je ten člověk náchylnější na tu hypotermii. Takže tam doporučuji mít nějaký ten Tevolt nebo tu Merino Lasting, teplé prádlo a teple se oblíkat, abyste zbytečně nestraceli další tělesné teplo, protože pokud nejíte, tak ten organismus nevyrábí tolik toho tepla a jste nachylnější na tu hypotermii. Dále doporučuji pravidelný spánek v době půstu, protože ten spánek vám dodává další množství energie. Takže když si tyhle faktory všechny, ať už je toto cvičení Baduanin, Cusanli, které najdete taky, jak se provádí v některých mojich dřívějších videí, a pokud byste nevěděli kde, tak já vám dám konkrétní odkaz třeba na to Baduanin, vynikající cvičení na přežití, anebo na to Cusanli, vynikající prostředek na zlepšení imunity a prodlužování života, a já vám to rád zase zašlu. Dále, teďkom jsem se dostal do takové situace, že jsem vlastně strávil jednu noc i venku, když jsem už zahájil půst a byla teplota kolem 1 stupně a jak jsem spal pod širákem, tak jsem trošku bylo vidět, že to hrdlo se trošku začíná zanítit a začalo mě na druhý den škrabat. Jednoduchá pomůcka, to vám doporučím, osvědčená věc. Vezmete si stroužek česneku, zbalíte ho té slupky a po zbavení té slupky toho česneku, ten stroužek celý si dáte pod jazyk. Během dne odcumláte a jak odcumláte, tak ty sliny polikáte. Nedoporučuji to hryzat, protože pokud byste snědli nějakou tu část toho česneku, tak opět si narušíte ten půst. Já jsem to ten první den takhle začal cumlat, ten jeden den, a druhý den jsem byl ready a už jsem tenhle problém neměl. Takže to by byla další taková zkušenost k těm dlouhodobým půstům, jak čelit prostě té infekci, pokud váš organismus je oslabený, ať už je to nakupnutí imunitního systému pomocí masaže nejdůležitějšího akupunkturního bodu na těle, jestli víte, jaký to je. Je to ST36 a ta masáž se nazývá Cusanli a píše se Zusanli. Jednak vám to dodá hodně energie a nakopne ten imunitní systém a pokud to děláte pravidelně, tak vám to tak nakopne ten organismus, že dokážete čelit a předchází to i stovkám dalších chorob. A zároveň taky vám to prodlouží váš jedinečný neopakovatelný život. A pokud je ten začátek, tak to samozřejmě profesionálové sazejí vždy na dva koně, minimálně. Takže nasadíte masáž Cusanli a dáte si ten česnek pod jazyk a cumláte v době toho půstu. Tím bych ukončil toto video. Děkuji vám za pozornost. Přežití zdar. Přeji vám, ať tyto zkušenosti opět poslouží. Ahoj, někdy příště. A hodný fil na počku.
hodný fildan mě tu hlídal celou dobu, co jsem filmoval, připraven k zásahu, kdyby se objevil za mnou nějaký narušitel. Hodný, dostaneš fajnou klobásu za chvíličku. Tak. A my půjdeme i při půstu do vody se potápět. Upozorňuji, že potápět doporučuju pouze některým jedincům s kvalitní výstroji, protože je to riziko života a smrti tam dost vysoké, protože při dlouhodobém půstu se náchylnější na hypotermii a může přijít nějaký problém nebo takový stav, že prostě omdlíte a utopíte se.